Čau, vítej zase u mě v kuchyni. Dneska si udělám kuře na provencálských bylinkách. Je to jednoduchý, čistý jídlo, žádný divočiny, žádný vymýšlení. Potřebuju na to jenom kuřecí nohy, takže celý stehna, potřebuji k tomu samozřejmě rejži, cibuli k tomu masu, k těm stehnům, cibuli do rejže, pak tady mám kmín na stehna, provencálský bylinky, jak do rejže, tak na stehna a sůl, sůl podle chuti. A tady v té misce mám takhle výpek, který si schovávám vždycky, když se pečou nějaký kuřata, a nahoře je máslo a dole pod tím je ta šťáva z toho výpeku, zase taková ta dobrá chuť. Takže si většinu toho másla takhle seberu. Tady si pak budu dělat cibuli, to teď můžu dát na stranu a jdu si připravit ty stehna. A u těch stehen je to jednoduchý. Nějaký pekáč, do toho pekáče si ty hokejky narovnám, tak jak se mi tam vlezou, měly by se mi tam vyjít pokud možno všechny. A doufám, že je tam teda vtisknu, i když teda koukám, že to bude boj. Na těch pět ploutví, že to peklo je nějaký malý, ale jo, je to tam. No a teď teda osolit, okmínovat a dát bylinky. Teď k těm stehnům přidám cibuli a dám tam tady ten výpek. Cibuli si udělám na nějaký větší kousky a dávám červenou. Asi je to jedno, můžete dát i bílou, ale já si myslím, že ta červená má trošku jemnější chuť. Není tak agresivní, jo. Hele, takhle bude stačit. Není tady vlastně co krájet a co vymýšlet. Teď si to teda šoupnu k tomu kuřeti. Peču to na otevřenou, nedávám poklop, jsou to jenom stehna. Jo, takže to takhle hezky naladím tou cibulí. Kuře je v troubě a já si připravím teď tu cibulku do té rejže. Tu cibulku udělám poměrně najemno, určitě jemnější, než to bylo pod to kuře. Tam totiž chci tu cibuli vidět, v té rejži tu cibuli vidět nemusím. Rozjedu si malý kotouč tady, já nepotřebuji velký teďkon, jak je to máslo z výpeku, z kuřat, tak ono to bude mít tendenci trošičku prskat, takže do toho rovnou zapakuju tu cibuli teďkon takhle. Mám teďkon relativně spoustu času, protože než se to kuře upeče, tak říkám, bude to aspoň hodinka na ty nohy, možná hodinka a půl, a já mám tady čas, takže takhle hezky pomaličku tu cibulku. Nebude úplně dotmavá, ale bylo by fajn, kdyby byla aspoň trošku nazlátla. Rejže je propáchnutá, potřebuji, aby vykapala, abych ji potom mohl dát do toho hrnce a mohl se mi trošku zarestovat, trošku opražit. Tak jo, je čas na rejži. Cibulka už má dobrou barvu. Teď to teda bude pěkně nadávat asi, že tam je trošku té vody. No a teď pojedu tu rejži, ona se vysuší při tom restování a pak začne brát barvu. Bude se to trošku chytat, jo? Počítejte s tím, že když to budete takhle dělat, tak vlhká rejže se chytá trošku. Ale je to úplně na pohodu, to odmícháte, jo? To není nějak, že bys to šíleně připaloval. Dám tam ty bylinky provencálský, solit to nebudu. Rejže se solí, až se bude dávat vařit, jo? Protože já ji teď zarestím, pak ji klidně můžu nechat vystydnout, nemusím si vůbec dělat hlavu s tím, že bych to musel dělat hned, jak to budu mít zarestovaný, jo? Já to musím přizpůsobit tomu, jak budou hotový ty hokejky. Myslím, že rejže už začíná být zarestovaná. Některé ty zrníčka začínají dostávat barvu. To je super, tohleto. Takhle ta rejže je úplně jiná, jo? Má to úplně jinou chuť, je to úplně o něčem jiném. Zrníčka už jsou restnutý, spousta už jich je takových nazlátlejch. Takže teď to vypnu. Ten kastrol má dvojitý dno, takže si to ještě nějakou dobu bude hrát. Hokejky valí přes půl hodinky, nějakých asi 40 minut,
už začínají být pěkný, takže nakupnu troubu na 220, 230 teďkon a otočím je, pak se budou ještě vracet zpátky a teďkon chci, aby popojili ze spoda, jo, tím, že je otočím, tak otočím nebo prostě šoupnu tu cibulinou, výpechu to má víc než dost, máslo do toho zatím dávat nebudu, až je otočím a pojedu na barvu z druhé strany, tak pak dám máslo, jo, teď zatím ne. Dal jsem si vařit vodu, budu potřeba horkou, teď jdu vyndat ty hokejky, musím je otočit. Jedou na nějakých 230, už mají fajnovou barvičku, nádherný zlaťáci. Já myslím, že takhle hezký, nějaký pohrabáč na otočení. Musím opatrně, abych je nestáhnul z kosti, protože už jsou prostě pečený, už jsou měkký. A musím být jako opatrný. Navíc je to teda horký, co se zase nelíbí pastelkám. Už jim jenom nadělím hodně zlatý barvy a dám jim tam máslo, aby to mělo báječnou chuť. Jo. Tak, teď to máslíčko. A toho másla kolik, nevím. Tak párkrát odkrojím. No, ale to by mohlo stačit, ne? Tady si nahodím kombajn, teď to budu dělat vzadu. Kapnu si tam trošku vody a pojedu. Tak, tady si to ještě nechám hřát. Ta voda tam fakt musí být jenom taková hladinka, jo? Takhle. Teď to klidně můžu dát pod puklici, aby se to začalo rychle vařit. Jak se to začne vařit, tak to potom tu puklici sundám. Ale co jsem zapomněl, to osolit. Takže to ještě osolím. Z toho, co tady mám, tak půčík. Ještě jednou vytáhnu ty kuřata, protože začínají brát barvu, nebo ty nohy. Tak to stlumím, z nějakých 230 to stáhnu asi na 200, ale teď si je přeliju, protože jsem tam přidal máslo a trošku chci, aby ta kůže byla omáslovaná. Tak a může to valit. To pofrčí dál a já už se začnu hrát s tou rýží, už je nejvyšší čas. Takže kuřata na 200, pukli cenou, no a teď vlastně tady já to budu čučet, nechám si to otevřený, budu míchat. A jak bude docházet voda, tak budu přilévat vodu postupně. Voda začíná být vyvařená, takže si tam zase přileju. A zase tak, aby měla ta rýže hladinku, ještě vařená určitě nebude. Takže ještě zase horkou vodu. A zhruba takhle. A zase vařím dál a zase míchám. Voda už je zase odvařená. Já teď ochutnám tu rýži a podle toho poznám, jestli budu ještě přilévat vodu, anebo už to dojedu úplně do sucha. Rýže už se dá kousnout, ale ještě je tuhá. A ta voda, co je v tom hrnci, si myslím, že stačit nebude. Tak tam ještě přiliju trošku, jo. A tentokrát nejspíš už nebudu dělat hladinku. Dám tam jenom fakt trochu. A už budu počítat s tím, že při odvaření té vody, ta rýže bude hotová, bude měkká. Rýže už nemá téměř žádnou vodu. Teď už to musím stáhnout, promíchat. Hlídám to, aby se mi to nechytlo. Myslím si, že to můžu ochutnat a mám takový dojem, že to budu moct i vypnout, že asi bude hotová, tak ukaž, chlapče. Trošku si naberu, hodím to zase zpátky ještě na kotouč, ať si to na tom kombajnu ještě hraje. No, hele. Trošku na zkus, to bude dobrý, takže já to vypnu a dám to poklice. Rejže si myslím, že už je dolezlá na to, aby byla akorát. A já teda vypnu troubu a vyndám ty hokejky. To ty jsou nádherný, podívej se na to, to je krása. Takhle zlatý hokejky, to bude. Už se nemůžu dočkat. V kuchyni zase ticho jako v kostele. A takhle nádherně vypadá kuře s provencálskýma bylinkama. A k tomu jsem si naložil domácí čalamádu, jo, hezky kysanou zeleninu. Já myslím, že k tomu se to báječně hodí. Hokejka, rejže a zelenina, to není co řešit. A když do toho letím, tak si kápnu trošku vína. Jestli jste tady u mě na kanále nový a video se vám líbilo, dejte si tady odběr, vedle zvoneček, abyste dostali upozornění, až zase budu dělat nějakou takovouhle báječnou domácí rohtici, abyste se mohli přijít podívat.
Teď si trošku naliju červeného vína. Templářský sklepy. Moje oblíbený. Modrý Portugal. Takže vážení přátelé, na vaše zdraví. A templáře jsou tady s náma ještě dlouho. A tadyhle na provencálskou hokejku. Já si trošku napiju. Tak ukaž talíř, nejsem žijící, tady není asi moc o čem. Krásně vypečená kůže z kuřete, takže tu beru jako první, to je moje oblíbená záležitost. No a k tomu si šoupnu trošku ty rejže a samozřejmě tu kyselou zeleninu. To u toho nesmí chybět. To je matroš. No nic, ale já jsem rád, že jste tady byli. Přijďte se podívat zase někde, až budete mít cestu kolem, co tady zrovna budu vyvádět v té kuchyni. A já už si to teď musím vzít a jdu s tím ke stovu, protože je to tak neuvěřitelně dobrý. Ta čalamáda to vás úplně svírá, ty sanice, no má je sliním jak dobrman. Už to nemůžu vydržet, že beru vínečko a jdu baštit. Tak zatím čau.